Nedostatek veřejných záchodů v Českých Budějovicích mají zmírnit dvě nové toalety. Letní turistická sezona na Lipně bude zahájena už tuto sobotu. Policie pátrá po útočnících, kteří napadli ochránku baru. Dobrý den, začínají minuty Metropole. Připomínky lidí k nedostatečnému počtu veřejných záchodů mají v Českých Budějovicích zmírnit dvě nově otevřené toalety. Radnice se tak snaží vyřešit problém, který dlouhodobě trápí obyvatele krajského města i turisty. Veřejných záchodů je v Budějovicích málo. Tyhle oprávněné stížnosti lidí poslouchají radní už roky. Nejen místním vadí, že je tu veřejných toalet sotva pět. Na 100 tisícový město je to málo, no. Hlavně kde se pohybují turisti hodně a takový, no, kde je velký tak lidí, tak tam by to chtělo, no. Také proto některá zákoutí a uličky v centru města páchnou. Jiné to není ani v parku na Sadech. Tak když vidíte každýho druhého občana močit tady u stromu, tak to vypadá hrozivě. Nikdo se proto nemůže divit, že si slušně vychovaní vytrvalci odskočí do některé z restaurací u náměstí. Jenže jak poznal pan Pavel, má to háček. Kolikrát, když tam nekonzumujete nic, tak vás tam nechtějí pustit, no. Někdo má pochopení, jiný ne. Proč taky, dodávají majitele a obsluha podniků. Pro restaurace je to nepříjemné, když se tam motá hodně lidí a přitom nevyužívají našich služeb. Budějovice proto tento týden otevřely dva nové veřejné záchody. Jeden na konci Krajinské ulice je rekonstruovaný, druhý na Sokolském ostrově úplně nový. Současné vedení města teda považuje záchodky za v podstatě jednu z nejdůležitějších věcí v tomto městě. Radní vytipovali místa u parkovišť v centru, kde se pohybuje hodně lidí. Na Sokolském ostrově je bezplatný záchod pro muže, vozíčkáře a ženy. Pro maminky, které mají malé děti a budou potřebovat o ten přebalovací pult, tak je to určitě vynikající. Veřejné záchody mají bezdotykové vodovodní baterie. Lidé si změn k lepšímu okamžitě všimli. Vím o těchto z těch novejch, bývali tu starý, teď postavili nový. Jo, vypadá to dobře. Každý z veřejných záchodů vyšel na 2 miliony korun. Důležité ale bude, aby zůstaly čisté. O to se má postarat firma vybraná správou domů. Veřejné toalety na radnici, na Pěristickém náměstí a v Kulturním domu Slávie mají doplnit další. Jedna z vytipovaných lokalit je lokalita u soudu a další vytipovaná lokalita je u hlavní pošty na Senovážném náměstí. Budějovice by je chtěli otevřít v příštím roce. Aleš Toman a Martin Štěpánek, televize GYMI. Cyklostezka, která vede pod mostem u Malše na Mánesově ulici, je pro cyklisty postrachem. Při každém průjezdu tam musí skýbat záda, protože se bojí, že přijdou o hlavu. Podle města jim ale žádné nebezpečí nehrozí. Cyklisté na stezce u řeky Malše mají špatný pocit, když projíždí pod mostem na Mánesově ulici. Opticky totiž vypadá dost nízký a cyklisté se obávají, že by se mohli při průjezdu zranit. Pod tímto mostem v Mánesově ulici projedou denně stovky cyklistů a většina z nich se bojí o hlavu. Zatím jsme tam žádné úrazy nezaznamenali, žádné stížnosti vysloveně na to nejsou. Je pravda, že tak nějak pocitově je to nepříjemné a já, i když jsem malého vzrůstu, tak když tam jedu, tak se také přikrčím, ale myslím, že je to opravdu spíš citová záležitost. Jak jsme se sami přesvědčili, psychologický efekt pod mostem skutečně funguje a většina cyklistů automaticky sklání hlavu k řídítkům. Vždycky skrčím, neskoušela jsem to, jako radši ne. Že se jakoby bojíte, máte v sobě takovej ten přirozený. No tak nebudu to zkoušet rychlosti do toho narazit. Přiznám se, že za začátku jsem automaticky ohýbala hlavu a teď jsem se tak zvykla, že už mi to ani nepřijde. Takže byla bych radši, kdyby se to dalo s tím něco dělat, ale asi těžko, že jo, co tady můžou dělat. Vypadá to, že to je nízko a není to nízko. Nemáte strach? Ne, určitě nemám strach. Lepší pocit pro cyklisty by určitě znamenalo například lepší označení a zvýraznění stropu podjezdu. Zatím jsme to úplně nezvažovali. Je pravda, že asi kdyby se to natřelo žlutou barvou, tak by to asi nebylo nic proti ničemu a možná by měli cyklisté jako větší pocit takové jistoty. Vzhledem k tomu, že si na městě na nízký podjezd nikdo oficiálně nestěžoval, zatím magistrát žádné speciální označení nechystá. Jiří Tlačil a Jana Urbanová, televize GYMI. Hasičský záchranný sbor bude mít štíhlejší vedení. Kvůli úsporám odejde celkem 80 ředitelů odborů. V jižních Čechách se to dotkne 6 lidí. Do konce roku bude ale muset od českých hasičů odejít dalších 220 pracovníků z takzvané podpůrné činnosti. Kvůli přiškrceným financím navíc přijde jihočeský sbor od 1. ledna o hasičské učiliště v Borovanech. Část ze zhruba 15 zaměstnanců ale u hasičů dál zůstane. Výjezdových hasičů se škrty zatím nijak nedotknou.
Prezident Václav Klaus podepsal zvýšení poplatků za svoz netříděného odpadu. Obce a města by podle novely mohly od ledna navýšit poplatek až na 1000 korun. Poplatky budou také nově hradit nejen obyvatelé, ale i majitelé chat a chalup a cizinci žijící v Česku déle jak 3 měsíce. Jestli se sazba za svoz odpadu opravdu zvýší a případně o kolik, o tom budou města a obce rozhodovat až na konci roku. Boj s azbestem na českobudějovických základních školách vyvolal rozruch i obavy. Rodiče se báli o zdraví svých dětí a v řadě škol po celé republice probíhala kontrolní měření. V Kovářově na Písecku teď vedení školy pro změnu bojuje s únikem radonu. Po alarmujících výsledcích měření, které se konalo letos v lednu, tu odborníci doporučili důsledně větrat. Přestože se tím podařilo snížit hodnoty radonu o polovinu, stále to nestačí. Odstranění radonu z kovářovské školy bude stát 2 miliony 800 tisíc korun. Riziko poškození zdraví dětí je ale podle odborníků minimální. Policisté stále bezvýsledně pátrají po dvojici mužů, která před více než 3 měsíci zaútočila na ochranku jedné z českobudějovických heren. Útočníky zachytila videokamera a my vám je teď oba ukážeme. Je 5. února 5:30 ráno. Do herna baru na českobudějovickém sídlišti Vltava přichází tato dvojice mužů. Pobavit se sem ale nepřišli. Jsou vulgární, nadávají a kopou do vstupních dveří. Přišli tam, zazvonili a začali kopat do těch dveří, protože máme vlastně zavřený dveře. Takhle tam poslali sekuritáka s tím, že ať je dovnitř nepouští, když jako dělají nepořádek. Oni po něm skočili. Útočníci na pracovníka ochranky vulgárně pokřikovali a zasadili mu prý i několik ran pěstí. Když viděli, že už se nemůže sám bránit, vtrhli dovnitř. Neznámí agresoři při svém řádění navíc poškodili zařízení restaurace. Způsobená škoda se vyšplhala na 14 000 korun. Na záznamu je vidět, jak popelníky létají vzduchem. Jeden z útočníků dokonce vytrhl z baru přístroj na mytí sklenic a praštil s ním o zem. Jednoho ze členů ochranky musela dokonce přijet ošetřit i záchranná zdravotnická služba. V důsledku fyzických atakurů těchto dvou agresorů utrpěl malý muž zranění, se kterými byl převezen do českobudějovické nemocnice, kde byl následně hospitalizován. Případ v současné době dokumentujeme a šetříme jako přečin výtržnictví a poškození cizí věci. Policistům se zatím ještě bohužel nepodařilo ani jednoho z mužů dopadnout. Žádá každého, kdo by je poznal, aby volal na linku 158. Ještě jednou si oba útočníky dobře prohlédněte. Poznáte je? Filip Klár a Petra Říhová, televize Gimi. Jihočeský kraj rozdělí mezi obce 85 milionů korun z programu obnovy a rozvoje venkova. Projekt a žádost o podporu poslalo 729 žadatelů. Nejvíc peněz 50 milionů korun rozdělí kraj na projekty obnovy, údržby a výstavby venkovské zástavby. Jisté je, že 500 000 korun získá Jihočeská vesnice roku 2011 Dražíč. Peníze použije na opravu cesty a chodníku. Stále více bývalých rozhleden rozesetých po Česku se daří zachránit. Na příznivý osud zatím ale stále čeká rozhledna Hýlačka u Tábora. Unikátní 90 let stará stavba na Nový rok shořela. Místní klub turistů už začal usilovat o obnovu rozhledny, například uspořádáním tematické výstavy v Táborském husitském muzeu. Součástí je i dobrovolná sbírka na obnovu rozhledny. Přispívají jednotlivci, firmy i obce. Doposud se vybralo 400 000 korun. K jihočeským církevním památkám začne lákat poutníky na kolech Jihočeská centrála cestovního ruchu. Podle odborníků by mohly české církevní objekty ročně přilákat až 100 000 poutníků. Pro církevní turisty připravuje centrála tematické okruhy pro několikadenní pobyty, během nichž mohou cestovat od jedné památky ke druhé. Hledáte-li tip na aktivní dovolenou v jižních Čechách, nechte se inspirovat pozvánkou do okolí šumavské přírody a Lipenského jezera. Letošní turistická sezóna na Lipně bude zahájena už tuto sobotu a těšit se můžeme na spoustu novinek. Zahájení letní sezóny je už tradičně spojeno se závody dračích lodí. I letos můžete poskládat svůj tým a bojovat o titul mistra Lipenské přehrady. Je to akce pro celou rodinu, rodiče s dětmi, babičky s dědečky, s vnoučaty a tak dále, protože je po celý den nachystán bohatý program ve formě pohádek, soutěží, her, divadel. Rodiny s dětmi ocení i právě vznikající stezku v korunách stromů. Ta bude otevřena už začátkem léta. Potěšit se můžeme procházkou korunami stromů a výhledem
výhledem na malebnou krajinu z ptačí perspektivy. Stezka v korunách stromu je lávka, která vychází ze země a při maximálním stoupání 6% se dostanete téměř až do 40-metrové výšky. Stezka měří 675 metrů a je zakončena 40-metrovou vyhlídkovou věží. Návštěvníkům nabídne i nejdelší suchý tobogán v České republice. Tato stezka se dá říct, že je pro nejširší možnou veřejnost s ohledem bezbariérovosti a pozvolného stoupání, tudíž je pro rodiče s dětmi a s kočárky až pro handicapovaný na vozíčku. Návštěvníci Lipenska mohou nově zavítat i do Frisbee parku. A co vás tu čeká? Jedná se o aktivitu podobnou golfu, akorát s rozdílem, že se zde hází létajícím talířem místo golfového míčku a opět se trefujete do koše a ne do jamky. Myslím si, že to bude aktivita vhodná pro rodiny s dětmi. Milovníci vodních sportů, jako je jachting či windsurfing, jistě ocení kvalitní zázemí přístavu se zcela novou budovou kapitanátu. Vylepšili jsme elektropřípojky v přístavu, vylepšili jsme osvícení jednotlivých mol. Myslím si, že jachtaři budou pro letošní sezonu určitě spokojeni. Rozpočet rodinné dovolené sníží také letní karta Lipnokart s výraznou slevou na celou řadu zážitků na Lipensku a Českokrumlovsku. Hynek Pulec a Vendula Kostohryzová, televize GYMI. Z Minut Metropole je to vše, přeji vám hezký zbytek dne. Hledáte nevšední zážitek a příjemnou relaxaci? Chcete si vytáhnout pěkný trofejní úlovek nebo se proletit vrtulníkem? To vše a ještě něco víc najdete jenom u nás. A když se rozhodnete zůstat, máme pro vás připravené krásné ubytování v soukromých apartmánech. Těšíme se na vás, Rybolov závlahy. Vavy přestěhovalo svou prodejnu z IGI na náměstí v Českých Budějovicích. Už víte, že Vavy má na skladě více než 1100 košil? A když si nevyberete, ušije košily podle vašeho přání? Vavy je jihočeská značka s 20-letou tradicí. Poznejte dobrou košili. Noste Vavy. Více na www.vavy.cz. Zveme vás v sobotu 26. května do Kovářova na hlavní pořady 17. jihočeského folklorního festivalu Kovářov 2012. Od 10 hodin začíná lidový jarmark. V poledne vyhrávání s dechovkou a následně se po slavnostním průvodu tradičně představí jihočeské folklorní soubory a další hosté. Ty nejlepší plody práce našich sládků přijďte ochutnat 1. a 2. června na Budějovické výstaviště na slavnosti piva. K tomu zakousnete vybrané lahůdky, které chutnají prostě jihočesky. A pozor, vstup zdarma. Přeji vám hezký den. Tento týden proběhla v Českých Budějovicích vrcholná soutěž v šachách mladých lidí Jihočechů. Já zde vítám pana Jiřího Havlíčka, trenéra šachové školy České Budějovice. Dobrý den. Dobrý den. To byla soutěž, kde se opravdu objevily ty nejlepší hlavičky z jižních Čech. No, byla to vrcholová soutěž na krajské úrovni a mohli tam hrát pouze ti, kteří prošli úspěšně sítem kvalifikací. Takže opravdu tam byli nejlepší hráči z celého Jihočeského kraje. Jste jim popisoval, že to síto vlastně není vůbec jednoduché, že to je turnajů a turnajů. Je to 5 turnajů, každý se musí odehrávat v jiném městě v Jihočeském kraji a hodnotí se to podobným způsobem jako třeba u formule, že prvních 15 hráčů sbírá body, pak se sečtou výsledky ze 4 nejlepších umístění toho daného hráče a prvních 10 má nárok hrát tyto finálové turnaje. Tak, kdybychom tedy jenom vrátili zpátky, jak to dopadlo, jenom bychom si řekli, jestli jste spokojen s tím a vlastně i se svými svěřenci. Tak já jsem především spokojen, že se nám ten turnaj vydařil, protože to, dá se říct, byla taková první akce, kterou jsme i pořádali, takže to vůbec nebylo jednoduché. Co se týká hry svěřenců, tak jsem spokojen, protože z 12 rozdělovaných medailí jsme získali 8, což o hledačem vypovídá. Tak a už jsme tedy u šachu jako takových. Jste se rozhodl založit šachovou školu nejenom z toho důvodu, jak jste říkal, nejenom kvůli šachům, ale i z nějakého jiného. Prozraďte nám ho.
No to, těch důvodů bylo víc. Jo. Jednak je to takový trošku splněný klukovskýho snu, protože v mládí jsem hrával šachy, pak jsem vlastně díky tomu, že jsem vedl firmu, založil, tak jsem se šachům nemohl vědomat, tak jsem tak vlastně koukal zpovzdálí. A teď, když jsem ukončil podnikání, tak jsem se vlastně k šachům jakoby vrátil a chci jim vrátit co mi šachy dali. A protože jsem dělal v informačních technologiích a bavila mě matematika, tak kromě šachů, prostě založili jsme šachovou školu, ale chceme vyvíjet i dál prostě intelekt mladých lidí a chceme rozvíjet jejich myšlení a chcem zapojit do, kromě těch šachů, i věci kolem matematiky, fyziky, programování a tak dále. Jste popisoval, že vlastně fungujete na několika budějovických školách a dokonce tedy, že si i některé žáky vyzvedáváte na ten kroužek. To mě docela zaujalo. Ono je to trošku organizačně složitější, protože začínáme od prvních tříd a tam jsou většinou malé děti a ty chodí po vyučování do družiny, takže my si je nejdřív musíme vyzvednout v družině a pak převést do učebny, tam je výuka a pak zase vracíme do družiny, kde si je později někdy vyzvednou rodiče. A vzhledem k tomu, že jsme na 8 školách, tak ty děti jsou tak malé, že není možné ty děti svážet na jedno místo. Jo. Takže v tomhle tom je to docela náročné. Tak teď jsme u té organizační věci. A teď co ty šachy? Už v první třídě mohou děti hrát šachy. Jak vlastně si vybíráte ty děti do toho kroužku? Protože asi ne všechny jsou soustředěné na to sedět, poslouchat, přemýšlet. To je největší problém, to soustředění, protože děti jsou hodně roztěkané. A děti většinou si je vybíráme podle jejich zájmu, nebo spíše podle zájmu rodičů. Někteří už ví, do čeho jdou, protože jejich sourozenci k nám chodí. Ale to se pak během toho prvního roku se to nějakým způsobem jako vystříbí. Takže dá se říct, že kolem těch 30% odpadne během prvního roku, ale okamžitě přijdou další zájemci, takže kolem těch 70% zůstává, kteří jdou vlastně dál. Co podle vás motivuje ty mladé, malé děti se věnovat zrovna tomuto sportu? Oni ty šachy, to je taková droga docela. Ono, když se tomu dostanete trošku pod kůži, tak ty šachy jsou svým způsobem nekonečné. A když hrajete jakékoliv jiné hry, ty určitým způsobem zvládnete a už je znáte. Když to ty šachy, ty můžete hrát až do důchodu a pořád máte co objevovat. A tam prostě, jak jim propadnete, tak prostě ty můžete prostě, jak se říká nespisovně, mydlit od rána do večera prostě každý den a pořád je tam něco nového. Ty jsou prostě neskutečné v tomto. No, oni to pochopí už ty malé děti. No, jako to byste viděla, kam se na ně hrabem. No. Ty mozečky pracují a jsou úžasní. Vy jste říkal, že některé děti hrajou i s dospělými. Ty naši nejlepší žáčci hrají už i soutěž dospělých. Ano, je to třetí divize dospělých. Kromě toho tedy, že chodí k vám do kroužku, tak se s nimi stýkáte i mimo? Mluvil jste o tom, že pořádáte nějaký kemp? O Velikonocích pořádáme kemp pro děti, pak pořádáme 14-denní soustředění o prázdninách, no minimálně jednou do měsíce turnaj v sobotu a pak ti lepší, co už jsou zapojeni, co už hrají jako závodně dokonce, tak ty hrajou ty o víkendech divizi dospělých nebo první ligu mladšího dorostu, kam jsme se taky probojovali, což je celostátní soutěž. Takže jako dá se říct, že já mám volnou sobotu, případně neděli, tak jednou za 2 až 3 měsíce. Jo. Jinak jsme jenom šachy. No. A poslední otázka. Ještě kolegyně v reportáži mluvila o tom, že i šachista musí mít dobrou kondičku, fyzičku. Jak je to? No ono, jako každý, kdo prostě se připravoval na maturitu, nebo studoval vysokou školu, tak když vám teklo do bod a musel jste na druhý den prostě do sebe nasoukat 300, 400 strán, nějaký skripta, tak jako si dovedete představit, jak jste pak vypadali po té zkoušce, že jo? Takže ta šachová partie, když máte už na té určitý úrovni teda, když máte sedět 5-6 hodin a intenzivně přemýšlet, tak jako řekněme, člověk je unaven, dá se to ale vydržet, ale když jedete těžký turnaj a tam se ten se hraje 9-10 dní a každý den prostě dostanete ten mozek takovouhle richtu, tak jako ten, kdo nemá fyzičku, tak odpadne prostě. Třeba v té
pátý, šestý hodině udělá prostě lacinou chybu. Strašně důležitý je doplňovat třeba tekutiny, jo? Pořád pít nebo takhle. Takže ty šachy, já jsem hrával volejbal ligu a můžu vám říct, že nikdy jsem nebyl tak zničený z volejbalu jako ze šachu, protože ty šachy jsou fyzicky opravdu náročný. Tak jo, hezká tečka. Náročné šachy na hlavu i na fyzičku. Mějte se moc hezky, ať se vám daří, ať máte spoustu šikovných dětí, ať vám dělají radost, ať vám tam neruší. Jako děti jsou spousty a prostě jsou to neuvěřitelné talenty a je třeba je nějakým způsobem pomoct a podpořit je. Jasně, mějte se hezky. Na viděnou s vám přeji vám krásný zbytek dne. Jaké počasí nás čeká ve středu? Bude pršet anebo svítit sluníčko? Na vaše tipy jsme se ptali v parku v Dukelské ulici. Já nevím, asi slunečno. A ještě nám zkus říct teplotu ve dne a v noci. 9 stupňů v noci a ráno 13. Tipnete si, jak bude ve středu, jenom si tipnete. Šklivo, pršet bude. Ve středu budou přehánky. Přehánky budou určitě ve středu, ale já si myslím, že by mohlo být jako když nebude zrovna pršet, tak takhle. No a kolik myslíte, že ukáže teploměr? Do takových 15-16. Asi bude kolem nuly. Ve středu? Jako dneska? Zkusíte nám říct ještě nějakou denní a noční teplotu? Tak denní teploty 12-13 stupňů, noční teploty 5-6. Děkujeme za tip, nashledanou, mějte se hezky. Nejlepší plody práce našich sládků přijďte ochutnat 1. a 2. června na Budějovické výstaviště na slavnosti piva. K tomu zakousnete vybrané lahůdky, které chutnají prostě jihočesky. A pozor, vstup zdarma. Natáško, kde ty byla? Můj milý, já bylinky sbírala. Tak bylinky říkáš, a nač? Ochutnej, černá je na radost a až dojde, bude pláč. Zavaj. О, Наташо, тепер хорошо. Блэк водка Александр Пушкин. Хорошая, потому что чёрная. Фруко Шульц, Jindřichův Hradec. Hobby 2012. Po 21. na Budějovickém výstavišti od 16. do 20. května. Inspirace pro každého, zábava pro všechny. A vše, na co si srdce kutila vzpomene. Jižní Čechy jsou jednou z největších a nejoblíbenějších turistických oblastí České republiky. Obdivovat můžeme romantické šumavské podhůří, oblasti rybníků kolem Třeboně či Netolic nebo hluboké lesy Jindřichohradecka. A my se vás ptáme, které místo v Jižních Čechách máte nejraději? Co vy na to? Tak na dovolenou momentálně nezdím nikam, protože jsem začal podnikat loni a na nic jiného nezbyde čas. A když si chcete udělat třeba jednodenní výlet? Já nevím, Lipno zhruba. Rád rybařím, takže Lipno, voda a takový. Na chalupu v Jižních Čechách. Upřesně nám místo. Lovětín. Za okny nám jezdí úzkokolejka, co víc si přát. No, pak mám taky ráda Vítkův Hrádek na Lipně. Vůbec Lipno, naše České moře, to mám ráda moc. Tak nejradši jezdím na Lipno, kde máme takový dřevěný stán na Kovářově. No a trávím to pokud možno na vodní hladině, vymetu všechny jachtařské závody, takže už se vám těším příští týden, až budou kajutovky. No a v zimě si občas zajedu na Kramolín. Hezký den, program na televizi Gimi pokračuje a to tipy pro váš volný čas. Jára Cimrman, kdo by ho neznal? O jeho existenci se ve světě stále vedou spory. Pro jedny je jedinečným vynálezcem, cestovatelem, dramatikem a pedagogem. Pro druhé je ale postava Járy Cimrmana jen obyčejným podvrhem. Většina Čechů ale ví, že opravdu byl. A nedoceněnou osobnost tohoto velkého mistra i jeho zapomenuté geniální vynálezy teď představuje výstava v Týnském muzeu. Kromě samotné géniovy osobnosti
části se tu ale setkáte i s historií neméně slavného divadla Járy Cimrmana. Vrátit se zpátky do nedávné minulosti můžete 8. června v zámecké jízdárně Alšovy Jihočeské galerie v Hluboké nad Vltavou. Tam si pro vás připravili galerijní noc, která vás zavede do 20. a 30. let minulého století. Připraveno pro vás bude setkání se slavnými osobnostmi, například s Tomášem Garrigue Masarykem, Karlem Čapkem nebo Vlastislavem Zátkou. Nebudou chybět ani přehlídky módních hitů té doby a předvedou se vám také nablízkaná historická auta. Na děti pak čeká loutkové divadlo, tvořivá dílna a spousta her. Víte, že Namíbie byla největší německou kolonií v Africe a do dneška si tu můžete dát třeba štrůdl? Nebo že v Jihoafrické republice bylo objeveno naleziště hominidů a už jste ve vlastní ruce drželi diamant? To a ještě mnohem víc se můžete ve čtvrtek dozvědět v Českobudějovické Horké vaně, kam přijede Miroslav Dohnal a vy se můžete těšit na jedinečný filmový večer s podtitulem Dvě země ve stínu diamantů. Nezapomenutelný jazzový koncert můžete prožít ve čtvrtek v koncertní síni Otakara Jeremiáše v Českých Budějovicích. Hudební lahůdku pro vás připravil Jakub Šafr a swing trio Avalon. Pokud máte rádi blues a country, tak to si zaručeně nenechte ujít koncert v Modrých dveřích. Těšit se můžete na opravdu originální vystoupení, ve kterém hlavní roli bude hrát rezofonická kytara. Nebudou se hrát jen klasické americké hitovky, ale i originální skladby. Tak to byla dnešní pozvánka za kulturou. Mějte krásný a hlavně pohodový den. A pokud se chcete dozvědět něco víc o jihočeské metropoli, tak neodcházejte. Právě pro vás je tu teď další díl pořadu Máte pod čepicí. Přeji vám krásný den z centra Budějovic. Máme tu nový díl pořadu Máte pod čepicí. Vzpomenete si na jméno alespoň jednoho herce Jihočeského divadla? Já do divadla nechodím, takže... Nechodíte? Ne. Teď ne, ale vím, že tady byla i Herzánová a to, ale teď jako nevím. Já vím, že můj kluk s kamarádí s některým, ale jméno vám neřeknu, na to už jsem stará a sklerotická. Ježiš, teď... Harto. Yeah! Karel Gott? No, já jsem znal Ivana Mičolu, to byl solista baletu. No, taky tady hostovala Kateřina Hrachovcová jeden čas. Yeah! To není šálek mého čaje, ne. Dnešní Jihočeské divadlo integruje 4 samostatně působící umělecké soubory, činohru, operu, balet a od roku 2004 i soubor loutkohry. Současným ředitelem divadla je magistr Jiří Šesták. Není to žádná věc tajná, že v Lišově je dům nábytku Fajna. Přijďte na jedinečnou prodejní výstavu sedacích souprav a ložnic předních českých výrobců nábytku, firem Jech a Jelínek. A na toto zboží získejte až 20% slevu od 14. do 30. května. Dům nábytku Fajna v Lišově naproti kostelu. www.fajna.cz Golfový odpal. Golfová trefa. Golfová relaxace. Přijďte si k nám pro svůj první odpal. Golfový rezort Monachus u Nové Bystřice. Na pohádkovém koberci. Přímo do pohádky koberců. Specializovaný obchodní dům Koberce Strnad Lišov nabízí mimořádnou nabídku koberců. K dispozici parkoviště, doprava a kladení krytin. Pro každého dobrá rada. Koberce vždy od Strnada. Hobby 2012. To 21. na Budějovickém výstavišti od 16. do 20. května. Inspirace pro každého, zábava pro všechny. A vše, na co si srdce kutila vzpomene.